Celý den jím jako Evil Bender, můj oblíbený youtuber. Jakub Angel, Giga Chad. Dělali tam dnešního videa, jak už z názvu víte, tak dneska to je další ze série, kdy jím podle někoho. Dneska to je podle Petra Brunera, a.k.a. Evil Bender, a.k.a. Freakout Vines, a.k.a. jsem Mirna Set na YouTube. Takže jsem zavolal jednomu zdroji, nejmenovanému Pavlis, který mi vlastně zmínil, jak vlastně Bender funguje, jak jí v průběhu dne. Takže máme 2 hodiny odpoledne, což tak Bender většinou vstává, asi po noční, nebo tak něco. A tím pádem začneme o 2 hodin a budu ukázat vlastně celý den, jak jí, jak funguje, jak pije, protože je to zajímavý deníček, určitě se tím můžete inspirovat. A pokud chcete docílit postavy, jako má právě Bender, tak tady máme skvělý návod. Takže jsme to zdraví. Enjoy. Big Smoke Mano. Takže máme tady první jídlo pro spoustu lidí, oběd pro Peťu snídaní. A je to nejdůležitější jídlo dne, nebo tak říká, což si Bender uvědomuje. Takže první jídlo bude Dr. Edgar Pizza. Nevím přesně, to vypadá jako chálka. A já nevím, já třeba jsem nikdy neměl pizzu z troby, legit nikdy v životě. Čau, Radexy. Já jsem měl jenom to, já jsem měl jenom mini pizzu z troby. Tak jsem zdravil všemi. Legit nikdy. Já jsem měl jenom mini pizzu z troby, já jsem nikdy neměl to. Jak z troby, až kam až to dáváš? Který model jí? Doufám, že ne Hawaii, jestli Hawaii, tak... Come on, kdo jí Hawaii prostě? No mraženou jsem nikdy v životě neměl. Mraženou velkou pizzu jsem nikdy v životě neměl. Čau, lety. Ale, mám tady nějakou quattro formaggi. Její příprava nebude tak náročná. Když tohle zkusíte, podle Péti, tak ušetříte spoustu času, abyste mohli třeba hrát nebo tak něco. Takže si vlastně dám troubu na 250. Mražená pizza a pizza, co ti dovezou, určitě není to stejný. Na stupňu a pizzu do trouby. Tak, zhruba let se mnou počkám. To nevěřím, že to je stejný. Ale Bender vlastně, kromě jídla, dává taky pití, což vlastně... Bender dřív hrozně moc chlastal energy drinky. Ale teď má vlastně svůj nový produkt s Pavlisem. Takže v průběhu dne chlastá tohle. Pavlis mi sdělil, že zhruba třeba 3 si klidně dá. Jako. Je tam, myslím, že 200 mg kofeinu v jiný dávce. Víte, že prostě Péťa hraje hry. Kolik? To je něco jako Jeep vlastně. Tam, myslím, že 200 mg kofeinu v jiný dávce. Víte, že prostě... Maražená je lepší než objednaná. Ježíš, ale má velká maražená z, ne z restaurace, ty kokot. No jako reálně, mezi mini pizzama a mraženou jako velkou pizzou je rozdíl, jebeti. To teda kurva je rozdíl. Prostě Péťa hraje hry, že potřebuje na to soustředit a tak. Ne, je to v pohodě látka, kdo nemá třeba nepijete energy drinky, nebo nechcete pít energy drinky, protože to jsou sračky a já sám jsem vinej toho, že to piju, tak je to dobrá alternativa, protože tam vlastně nejsou tyhle ty chemický hovna, nejsou bez cukru. A je to hodně na ty kognitivní funkce, takže vám líp pracuje mozek. Je to vlastně takový pre-workout na mozek, ne pre-workout do fitka. Takže v průběhu toho dne chlastá Bender tohle, že to bude první jídlo dne, ve 2 odpoledne. To je chálka docela. Že první jídlo dne je teda pizza. Ale docela to spálil. Nebo? Bender většinou jí u, nebo na svém pracovišti, to znamená u počítače. Já mám jako herní počítač, takže já budu... Počkej. Kolik stojí mražená pizza? Stojí raketu, ne, ale taky to nebude nějaké extra levný. Tak třeba 100? 90? PSK. Takže u toho si pustím PSK. Kamo, za 40 korun si koupíš nějakou totální hnusnou mrtku, vyjebanou. Že to ani nebude pizza. Bender prihé Warzone jak nějak v poslední době. Takže tohle bude jídlo číslo 1. A k tomu tato aktivita. To bude garbage. Tak já si koupím nějakou mraženou pizzu, až budu v obchodě. Takže nikdy, protože já nechodím do obchodu. Jídlo číslo 2, což je zhruba třeba kolem takový 5. hodiny, přibližně.
Je, bylo tam víc variant. Buď mekáč, což Bendrova specialita je Big Mac, a hranolky. Je to praktický pro Bendra, protože je to hodně kalorií a on potřebuje hodně energie, aby mohl dlouho potom hrát, že jo. Nebo je tam KFC, anebo si dává kachnu, na kterou si dá ketchup. Nechtěl jsem si dát kachnu s ketchupem, co kurva? Jsem si dal Big Mac. Takže druhý jídlo bude Big Mac. Jak jako kachnu, jako nějaký čínský jídlo, nebo co, do píči? Hranolky, k tomu GG. By the way, tohle příchuť je nejlepší asi z těch, co jsem měl. Tak let's do it. Pak můžeme zase na nějakou hru. Expit. Dobrý je to. Já to pohodně. Já jsem nikdy neměl Big Mac, nikdy. Nikdy v životě jsem neměl Big Mac, nikdy. Kamo, musím dělat toho vyjebat. Kamo, proč to je mutet? Musím dělat toho bota, na timeoutu je za otazníky. Reklamní vsuvku, zabere jenom asi minutu, ale Jim Beam má teď novoroční výprodej a spousta z vás nakupuje, tak to si dokoupit protein. Vlastně novoroční výprodej, abyste ušetřili a doplnili nějaký zásoby. Na ty nezlevněné věci můžete použít. O můj bože. To nejde. Takže tady jdu workoutovat. Jsem si vzal pár nějak... Let's go. Ukaž ty slevy. To kolik tady je věcí, píča? Zhubnout potřebuji. O, to vypadá jako chálka, ale kamo, jak z tohle můžeš zhubnout? Však tam je čokoláda. Začít cvičit doma, ne? Zdravěj mlsat? Aha, ukáž. Sportovní oblečení, podpořit imunitu. Budovat svalovou hmotu. Zdravěj mlsat, jo? Kde je Nutella? Proteinela. Kamo, to bude hnusný jak mrtka na 1000%. Ty pičo, to pá... První hra, první win, get the fuck. Co? Jo, můj nejoblíbenější Slovák v chatu. Čau, Eričku. Nik za 13 měsíců tier 3 subscription. Ostříhaj se už plus. Čiže nebudu se stříhat. Dík, Jaričku, díky. Dík za 13 měsíců. Čiže tohle, jak to chutná? Jak to chutná, jestli to máte doma? No sugar, no palmový olej a protein. Tak to nemůže chutnat dobře, ti říkám. Ta nosá odstranili všechno, kvůli čemu chutná nutá dobře. Čau, Ronec. Jak hmota bez chuti. Počkej, doplňky. Doplňky na imunitní, na podporu imunity. Tak to bych si měl koupit třeba všechno, co tady je. Bych si leží měl koupit úplně všechno, co tady je. Srajdu od Meldíka, ale tak oni mají nějakou, to není jako že zdraví, ne? To je jenom nějaká medová pomazánka, nebo co oni, já nevím, co prodávají. Já Ryčko nějaký potřebuju, no. My teď dropnem na 200 sabů za týden, tak... OK, budování svalové hmoty, jo? Takže co si mám koupit? Počkej, ale tak to teď nechápu. Proč tady tenhle protein je v budování svalové hmoty a zelen v hubnutí? A teď to vypadá, ty píčo, teď to vypadá docela dobře, kámo. Zmrzkovej! Oh, ty píčo, to musí být chálka a kokot. Kámo. Ok, dobrý. Stačí. Nějakých nových věcí. Třeba tady to polstrování. Když si koupíš proteinu z ryží na hry jako totální prase, je to dobře nebo špatně? Humor. Mám tady nějaký věci jako trika, vitamin D doporučuju. Mám tady tyčinky, zase těho tyčinky. To, je to chálka, kde byl. Ježíš. Če tak jim napíšu, ať mě pošlou balík. Že začínám svoji cestu na streamu a že budu posílat na stream každý den. Home roller, jo, takový prostě balíček, protein, to nezapomeňte využít. Nevím, jak dlouho to ještě bude, tohle video vlastně bude v neděli,
takže on už nějak brzo bude končit, jak to hlavně využijte. Takže to je konec reklamní vsuvky a jdeme si užít zbytek Bendrovo jídelníčku. Takže máme tady poslední jídlo dne, tady nevím přesně v jakou hodinu to Bender dává, protože paří hry prostě až jako do rána. Tak prostě... Počkej, to mi legit chceš říct, kámo, to nevěřím ani kokot, chceš mě říct, že on vstane, sežere pizzu nebo nějaký hovno, pak sežere Big Mac nebo něco takovýho a jde spát? A měl energii znovu něco prostě rychlýho dělat. Co energii, to nevěřím ani kokot. Takže bomboniera, nevím přesně jakou, takže jsem prostě to fife, ale jakkoliv bomboniera. Bylo toho dne terapie nějaký jako zero koli a ten GG booster plus nějaký cíga, nevím kolik jich dává, jakože mě to nechce asi vidět. Fuj, cíga. No ale poslední jídlo bude prostě bomboniera. Teď zakončíme tímhletím. Jo, to byl teda celý vlastně jídelníček Bendra. Doporučuji zkusit. Jakože je to zajímavý, ale lidi to chtěli dlouho a já jsem si říkal, že proč ne, že jak jsme kolegové s Petil, že jo. Můžu to zkusit. Můžete mi říct, můžu napsat, jak se na tom cítíte, protože určitě bude mít hodně energie na ten gaming. To je hrozný. Čau, to no. A to bude dneska všechno. No offense, Peťo. Teď to spolu točíme podcast. Vlastně. Jo, vlastně podcasty můžete sledovat, protože vlastně teď točíme aktivnějš, když už vlastně máme společný studio v Liberci. Jak se šulkuje? Kde budou vycházet nový podcast, tak to sledujte tam. Je to fantastický podcast, kde už vyšla první epizoda. A zítra budeme točit druhou. No. A to bude dneska teda všechno. Když se vám bude líbilo, dejte like. Jo, Krze, dík za 2 měsíce, díky šéfe. Čus, bráško, dík. Ty rád nemůžete, protože to není. A uvidíme se příští neděle. Why we lose.